Takže čau lidičky, já vás vítám u dalšího videa a dneska bych si zahrál Pets Go a zkusil bych otevřít nějaký poušny a třeba by něco padlo. Tak jsme ve hře, já tady mám už nějaký pety. Samozřejmě bych byl rád za odběr, ale nemusíte, nevadí. Tak zkusíme otevřít něco. Tak. A něco, ne. To je znova lepes, tak zkusíme teď, prosím. Ach jo, tak dneska nějaký štěstí nemám, no. Tak jo, tak. Proč? Sakra. Ještě tady mám nějaký ty. Takže to otevřeme a bude mít nějaký poušny. Nebo věci, z kterých padají poušny. Jedenáct, dobře. Tak, mám nějaký navíc? Já nevím, jestli jsem měl 10 nebo 11. Ne, neměl 10. Tak. Kde je ten Lock Potion? Au, to bylo chudu hlavy. 3, 2, 1, teď. Jo. Tak já ještě dneska třeba vydám video, nebo zítra. Nafarmím si nějaký jak se to jmenuje? Blazing Dice poušny. Tak zkusíme ještě poslední a uvidíme. Tak jo, tak prosím. Tak teď se otevřeme ještě poklad, co bude. Coinu asi, že? Poušen. Tak 3, 2, 1. Ježiši, já jsem na to... No! Sakra. Jo, tak toho už mám nosit po třetí. Schválně. Po čtvrtý. Jinak, kdo by chtěl peta, tak mi napište do komentářů Nick, já vám pošlu třeba nějaký, kterých mám už hodně. Třeba tady mám jednoho, tady mám druhýho, třetího, čtvrtýho, pátýho a šestýho. Jako nějaký, který stojí míň, mám jednoho. Jinak dneska večer o půlnoci mi padnul tenhle pet. Teď dnes vypadá animace. Takový speklo mi přijde. Tak počkáme ještě na tohle a zkusíme jako poslední. Ten. Tak vykopem tedy tu blbost. Jinak když nehraju, tak tohle kopu celou dobu a pak si vždycky jenom čekám na ty poušny, takový, jak dostanu něco z toho disky. Takže jich mám 10 a to něco dalo, tak.
ještě tak. Ještě tak, dobře. Tak máme 8. A není tam, škoda. A tak pro vás ještě otevřu jeden. Mám to stoplý, jo, dobrý. Tak. Tak tohle bude asi poslední a pak bude konec videa, takže... Tak prosím. Tak dám ještě jednou, že jste to vy. Ježiš, to jsem nechtěl, sakra. Tak 3, 2, 1, teď. No tak to bude. Tak já se s vámi rozloučím, tak já doufám, že se vám krátké video líbilo a dejte odběr. Děkuju. Po 2 odběrů dám pohárku v Bravu a udělám o tom video. Každý odběr novej z toho 2 videa se rovná 30 pohárků. Takže tak se mějte a užívejte zbytek dne zatím.